Marek się przyszedł, Michał? Nie, bo teraz możemy. Jeszcze posta moje. Proszę, ty co tutaj radio ma na cielu? A kudy nám dalo? Já nám rozešla já. Dobře. Já jsem jiný zvířecano, když jsme umáři, tam můžeme jít mikrali. Co jste kladěné? Ne, jenom šel jsem k tablici, kde svakou napíše, že to tak to musí být, aby tam nešlo svakou panou, že to tak je, že to svakou je. Hej, vidíš, že jenom kdo? Smaž. Ne, interesuje, že to tak je. Sjedi. Ajde, tele. Sjedi. Ej. Luna, vidi tu, vodi pohvatla. Sima, vidi. Ajde, sjedi. Sjedi, tele. Sjedi, tele. Nemo da tekst, daj ne. Sjedi. Luna, pristana budi. Alo, šefice. Sjedi. Znaš kako ona dobra. Ti s Simba nisi ništa. Bravo. Bravo. Luna, vidi. Ti je bravo. Luna. Vidi, dođi tu. Mjesto. Nije. A vidi, alo. Luna. Mir. Eto, Mateo, tebi je problem. Rojan kanin za štence.